Takže ahoj, zdraví vás zase z kapely Bílý. Tohleto video je hodně osobní a hodně omluvný. Chtěl bych se omluvit kapele Tlustá Berta, hlavně za Koldu, že jim nepůjčil bicí soupravu, protože opravdu jsme si mysleli, že prostě pojedeme domů dřív a nakonec jsme tu zůstali, že klidně mohli hrát na naše bicí.